Tak je to hotový, Jindro. Chleba na víno jsem nepřeměnil, ale chleba na pivo jsem dokázal. Naštěstí ne naopak. A co nám k tomu řekneš? Jindro, kromě chleba jsme použili chmel Harmonie, ječný slad a slad žitný. Stupňovitost ležáku je 13,5 plato. Jirko, a kolik vlastně těch pesnů chleba jste tam narvali? Jindro, celý veletuce 144. No, to je pěkná porce chleba, tak si to pojďme ochutnat. To je, pojďme koštovat. Na zdraví. Jirko, na tvoje. Hele, to je výborná harmonická chuť. Bodek by nebyla, když je tam jenom chmel Harmonie. No tak proto, a jenom harmonie, nic jiného? Jenom Harmonie. V tom případě to je single hop. A kolik jsi tam dal druhů chleba, Jirko? Jenom jeden druh. Tak to je vlastně single bread. Single hop, single bread, to jsme první do tohle uvařili. To je možný. No a kdy to ochutnáte vy? Na zdraví.